Čau. Jedeme live na Twitchi se záznamem na YouTube. Dneska unboxing pro iPada. iPad Pročko s M4 procesorem. Ta nová klávesnice se strašně ráda špiní. Strašně ráda. Je to neskutečný lapač otisků prstů a neskutečný lapač bordílku. A ještě jedna věc, kterou k tomu mám jako výčitku. Aby se nebyla ta klávesnice s displejem, tak tady je silikonový proužek. Přesně tady toto je silikon. A já teď vypnu display, check it out, jak se to pěkně promítá na tom display. Na tomhle už je nasazená folie, ale tu budeme sundávat. Takže co je předmětem dnešního unboxingu? Úplně první bych rád řekl, že Apple má svý magnetický pouzdra na svý iPady, docela vychytaný a docela přestřelený. Jakože za plastový pouzdro máš zaplatit 2990 korun. Já jsem našel na Amazonu alternativu z kůže, doslova písmene z pravé kůže, za 75 euro. Můžeš si vybrat černou nebo modrou. Já jsem si vybral modrou, která se mně líbí mnohem víc. Mám ji tady od značky Toro, Toro Amazon.de, takže žádný problém. Je to z kůže, plní to úplně stejný účel. Funguje to úplně stejně, tady je to měkce vypolstrovaný. A má to ještě jednu výhodu oproti Apple, pojďme se na to podívat znovu semka. Apple vám totiž dá pouzdro, který je tak trošku jako jenom pouzdro, jo? Ale tady se vám postarají i o tušku. Tady je zvlášť ouško, který myslí na tušku. Je to měkoučký, taky to docela rádo chytá nepořádek, já už to nějakou dobu mám. A jsem s tím mega spoko. Takže, chytnu svýho iPada, vyloupnu ho z klávesky, a loupnu ho semka. Plup, Mám všechno krásně zajištěný. Tušku nestratím, jsem absolutně vysmátej. A když ji nebudu chtít používat, tak si to prostě magneticky takhle chytím z druhé strany. Když budu chtít otevřený celý pouzdro, tak si ho takhle s tím ouškem zajistím. Absolutně parádní pro mě. Ale když budu chtít stát takhle, láhop, složím, láhop, stojím. Tak, hej, borec, nezlob. Jo, dobrý, stojím takhle, když si budu chtít lehnout s tím, můžu takhle, nebo se můžu naplásnout ještě víc takhle. Totální paráda. Nějaký ty úhlesy si navolím, jsem spokojený, jsem vysmátý. Neskutečně se mě tohle pouzdro líbí. A je to opravdu kůže. Mám to vyzkoušený podle toho v ripu. Je to prostě kůže. Pokud slyšíte náhodou trošičku rachot, je to tím, že 3D tisknu a už mě to samotnýmu leze na nervy. Takže dámy a pánové, Toro Cajk, dál tady mám paperlike like folii a alternativní hroty. Toto mě neskutečně zajímá. Alternativní hroty pro Apple Pen. Kovový hroty, nebo kovový hrot, jakože propiskový, dostanete dva. A vypadá to takhle. To znamená, že když s tím píšeš, máš pocit, jakože píšeš s propiskou. Pak jsou tady hroty, který, by, který slibují, ne že by, který slibují, že to nepůjde vyndat z krabičky. Skvěle. Že jsou hrubší a že s nimi budeš mít víc jako tuška-like zážitek. Jo, toto je absolutně hladěučký ten hrot. Vyšroubujeme. Našroubujeme tady ten. to je vodost hrubší. On se bude rychleji sepisovat, samozřejmě. On bude rychleji zdegradovat. Takže bude potřeba sem tam dokoupit náhradní hroty. Folie to nic neudělá. To není potřeba se bát. Ale pojďme do Procreate. -u. Dobře. Zkusme něco, tady mám něco rozčmáranýho. Wow, já si stáhnu jas, ať z toho něco víc máte. Je to... Hele, ještě jednou zpátky nasadím eplácký hrot. Láho. Tady. Mám takový tvrdý pocit. Takový. Já nevím, jestli to je nebo není slyšet. Je takový prostě tvrdý ten hrot, ale. Tady tenhle je takový neskutečně... On aj vydává jiný zvuk. Je takový... Je to fakt víc jak tuška. Když budu mít někou tušku nebo něco podobného, budu s tím mít podobný pocit. To je zajímavý, to jsem nečekal. Já jsem čekal, že to bude hrubší, protože ten hrot takhle je hrubší na omák. Že ten originál Apple je takový hladěůčký. Jo? OK, pojďme zkusit ten kovový hrot. Na tohle jsem zvědavej. Toto má být dojem, jako když píšeš s propiskou. Hej, jo, norma je. Wow! Ty jo, ale úplně. to je fakt, než s propiskou, bych to spíš přirovnal ke keramickému peru. To je hrozně podobný pocit. Vydržte chvilku, že no? Vyzkoušej si s ním udělat čárku. Mhm. Teď dáme hrot jako tuška. Pen like. Tvůj dojem? Je to přece jako strašně měkká tuška. Jo, je to měkčí, o hodně měkčí. Tady toto, oh, to první mě, nevidím tam moc rozdíl oproti třeba mojemu staršímu iPadu. Jasně, mělo by to být stejný, to by měly být stejný hroty, to jsou mm -hmm. originál Apple hroty. A tady tímto je to, já teď, teď jsi, Jo. Jo, je to měkčí, to příjemnější. Hodně. A Aha. teď tady mám hrot. To je fakt jako, toto, toto je překvapení to se bude strašně rychle sepisovat tyhle ty hroty, ale jsou neskutečně příjemný. A teď tady mám hrot, který je propiska like. Bolpen prostě. Mně to přijde spíš jako keramický pero, ale zkus to. Mně to ani spíš jako Propiska ale tuška, hodně, hodně tvrdá tuška. Nebo pentelka. Tvrdá Aha. pentelka. Ale u tohodle bych asi... Tak zaostříš se, nice. U tohodle bych asi měl trošku strach na iPad bez jakékoliv folie. Jo? Já teda musím nechat, že za mě instantně jdou do must have tady tyhle ty ty měkký hroty. Ty měkčí hroty, ty, co působí jako tuška. A výhoda u, zároveň u tohohle je, že ty hroty jsou kompatibilní se všema verzema iPadu, který mají, nebo uh, Apple Pen, Apple Penu, který mají ten šroubovací hrot. Takže pro tvoji generaci, pro moji generaci, ještě pro předchozí generaci, um, vlastně je to pro edici 1, 2, 3 i pro Učko, kterýkoliv. Na to prostě můžeš našrobovat, je to univerzální použití. Ale strašně na takový měkoučky, spíš možná jak fixka nebo něco aj. Takovýho jako... No, jako, jako kdybys psal do nějakého papíru. No. To je strašný úlet. Tady, tady s tímhle jsem měl pocit, že píšu fakt jako tvrdou tuškou nebo propiskou na pauzák. Jo. Tady, tady s tím kovovým hrotem, s tímhletím. Ale toto je strašně fenomenální, příjemný pocit, jo. je absolutní bomba. OK. Aby se zároveň s tím ale dobře psalo a příjemně psalo, tak je potřeba mít ten displej nějak chráněný. Že speciálně třeba s tím kovovým hrotem bych na nechráněný displej nešel. A od toho tady mám paperlike folie. Oficiálně mi napsali e-mail, že jsem oficiálně paperliker. Jo. Hop. A my se dneska podíváme na Paperlike folii. Sundáme starou folii z iPada. A půjdeme si nainstalovat tuhle. Já vám ukážu můj nejjednodušší systém, jak si instaluju folie já na svý zařízení. Když nemá žádný mounting rack nebo cokoliv, prostě když nemá žádný, pomocníka na nasazení. Tady ta folie, kterou tady mám, je taky z Amazonu a co se mi na ní obrovsky nelíbí, jo, to je přesně ono, jakým způsobem chytá nečistoty. Tady je to zapráskaný, jo, je to celkově takový, i hned, i hned, špinavý, ale je slyšet a cítit, že je to hrubší. Že je to hrubší a zároveň je to matný. Což já neskutečně cením, ale v matu koukat na tady tuhle zapráskanost, nebo to neustále dokola čistit je fakt docela zlo. Vypnou. Takže my sundáme tuhle tu folii, očistíme to, a půjdeme nasadit Paperlike a vyzkoušíme ho, jak se chová a jestli za to stojí za tu cenovku. Tady ta folie teda musím nechat, že drží docela dobře. Prací se a I když se mi tady blbě chytil, tak by asi nebyl problém to vypucovat a dostat na svý místo. Což jako docela cením. Je to víceméně, řekl bych, druhá nejvíc chválená folie, ale za mě to dost mm, dost na houby. Takže první co, vyčistit stůl a vyčistit iPada. Na stole by neměl zůstat žádný nepořádek, na stole by se měli mít absolutně čisto, iPada bez pouzdra, a měli bychom se vyhnout co nejvíc možné kontaminace nějakýma drobkama, prachem a podobně. Takže absolutně nejideálnější prostředí na nasazování folie je třeba koupelka po sprše. To je to absolutně nejvíc top prostředí. Protože já chci zůstat tady a ukázat vám to, tak samozřejmě teď to bude ta největší neplecha, protože na čistě černou nám kamera bude velmi, ale velmi špatně ostřit. Jo, ten hluk je za mnou docela, bych řekl, i obtěžující. Základní očištění máme za sebou. Já zkusím ještě jednu věc, ten kovový hrot. A ah, ty ty na to bych fakt neměl odvahu bez, bez folie. Inu, uvidíme. Pojďme na to. Co nám Teď jsem chtěl říct, že ta obálka je prázdná, ale ono je to takhle starý chycený. Ty To by byl dobrý úled, kdybych dostal prázdnou obálku od Paperlike'u, Já si tady zrušil, rozumíš, tu původní folii. A pak mě přišlo co? Nic. Kdyby se mě obrovský, jak to mají poctivě zadělaný, aby zmizelo jakýkoliv riziko kontaminace a mají to příjemně připravený. Dostaneš dvě folie. Obě dvě jsou krásně vyznačený. Co je spodek, co je vršek, co máš oddělat první, co máš oddělat poslední. Tady k tomu je... Wow. O, oh, toto cením, ten hadřík je neskutečně příjemný. Netkaná, netkaná hadra, která nebude zanechávat drobky, smetí a tak dále. To se vycení vždycky. A tady máš systém na aplikaci. Děkuji, děkuji paperlikům. Takže jednu folii si vrátíme zpátky do obálky. Takže my potřebujeme použít tuhle tu stranu. A konkrétně kamera je tady. Takže my chceme být takhle. My se chceme chytit takhle. Konkrétně musím nechat, že vidím, že rozměrem je tohle toto příjemnější. Budeme sundávat spodní stranu. A... Než se pustíme do jakékoliv aplikace, první, první, co já dělám, je, že si tu folii chytnu izolepou tak, jak ji chci mít přesně napolohovanou. Teď to možná bude vypadat jako děsná blbost pro vás, ale věřte mi, že je to už osvědčený systém z mojí strany, který mě fungoval u několika tabletů. Takže znovu jenom tak nalehko očistíme. Mně to přijde absolutně parádní. Teď jsem ready na lepení. Jsem spokojený s celým napolohováním. Myslím si, že je to mega OK. Není to nakřivo, i když možná. Ne, není. Dobrý, ono to jenom tak působí. A půjdu sundat tu spodní část. Tady jsem vysmátej, protože jsem chycený. Teď dojde na čištění vlhkým hadříkem a ještě před samotnou aplikací znovu A to by mělo být celý kouzlo pro nás. Jdeme povíhánět bubliny a uvidíme, jak moc zlí to dneska bude. Z 90% se mě takhle zdaří se chytit bez jedné jediné bubliny. Bez nějakých větších problémů. Takže uvidíme dneska. Pokud by někde zůstala nějaká bublinka, není problém opatrně nazdvihnout. A kdyby tam bylo třeba, nevím, prachový zrnko, jo, nebo nějaký takový nesmysl, jako že to vypadá, že možná bude tady. Možná spíš ne, ale uvidíme. Není problém to samozřejmě opatrně nazdvihnout a doladit, ale podle mě to vypadá podle mě to vypadá fantasticky. Kdyby možná mohla být jedna zlobivka, uvidíme, ale jinak tady na konci vidím bublinky. Miluju bublinky. Ne, nenávidím bublinky. Při tahle té aplikaci totálně, absolutně nenávidím bublinky. Ale jestli jsi to chytil dobře nebo ne, poznáš až vlastně po tom, co sejmeš tu spodní, tu poslední vrstvu. Zatím to vypadá, nechci jako křičet hop, dokud jsem nepřeskočil, ale zatím to vypadá, že by to mohlo být absolutně, absolutně perfektní a na první dobrou. Necháme to chluku sednout. Pau! Tady je jedna bublina. Odděláme to i s izolepou. Takže teďka musím nechat, na rozdíl od té předchozí folie, tohle toto nemá tak moc tendence chytat o otisky prstů. Dělávalo se mi to poměrně lehko. A těch pár bublinek, které tady vidím, to jsou takový náznaky bublinek. Necháme 24 hodin. Jestli si to sedne, nebo ne. Tady mám strach, že by mohl být, že by tady mohlo být zrnko prachu. Jinak je to absolutně bez jakýchkoliv problémů, bez závad, parádně chycený. A to vše jenom díky pomoci izolepy. OK, jak se to bude tvářit, když to zapnu. Dobrý, když to zapnu. Zapnul jsem to, takže dobrý. To si myslím, že si fakt sedne. Kdyby ne, vezmeš jemný, ostří, nějaký, tenký, nazdvihneš to a použiješ tyhle ty lepítka, jak na folii, tak na display pro jistotu. Otevřeme si to, co jsme už doňahňali, tuška. Ano. Jo, tady je to ještě měkčí, ten dojem. Tady na téhle folii je ten dojem ještě měkčí. Zkusíme ten kovový hrot. že wow. Ten je tady příjemnější. Ten kovový hrot. Ten je tady takovej fakt teď na tom paperlikeu, Z toho mám dojem, že tohle je kuličkový pero. si to zkusit? Takže zase zkusíme ten původní originální. Toto je původní Apple hrot. Přitlak, všecko dobrý, všecko krásně šlapé. mám pocit, že to víc zdrhne. Proti tomu předchozímu. Tohle? Takový hodně měkonký, že? No, A když se mě s tím nepíše dobře. Jako kdyby se to potom táhlo, že? Jo, jak doby... Sdílo. Aha, přesně tak, velký, odpor. A teď ten kovovej, který mě fakt tady na tomhle tom přijde jako kuličková propiska, prostě ta klasická běžná propiska. Že? Jo. To je fakt jak normální propiska. Teďka. A ten se nikdy neobrousí, protože je kovovej. <laughs> Toto je zajímavý, ale to, co bylo příjemné na té předchozí paperlike folii, je tady. To je originál. Toto je ten měkoučkej. To, co bylo, toto je teďkom takový fakt, že to jako až moc drhne. Ale zase na druhé straně, pokud chceš frikci, pokud chceš odpor, nechceš, aby ti to potom lítalo, tak toto je výborný hrot. si to bude taky hodně o zvyku. Jo. Wow. Takže, vy víte, jak si aplikuju folie. Dejte mi vědět do komentářů, co si o tom myslíte. To jak na YouTube, tak na Twitchi. Na YouTube přijďte za náma live na stream, na Twitch, pokud je tady skoro 80 lidí. Dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte mi kofí. Za každou podporu budu mega happy. Mějte se krásně. Čau, čau, čau. Nezapomeňte se rozmazlovat. Čus.